My jsme vlastně neřekli pro ty asi dva lidi, kteří jsou nezúčastnění a třeba odpryč, o jaký rekord se jedná. To znamená nejvíc lidí na jednom místě s vločkou. Já úplně obdivuji to, jak sedlečanští jsou vzorní. Podívej se na to, my jsme ještě nevyhlásili, že se bude procházet branou. A už se střílí. Přijímáme všechny hvězdičky, které jsou háčkovaný, pletený, drhaný a já nevím co, paličkovaný, perníkový, skleněný, vyřezaný ze dřeva a tak dále. S těma papírovejma je to tedy tak, že jsme si řekli, že papírový započítáme pouze v případě, když budou doplněny ještě o nějaký další materiál. Prezident agentury, dobrý den, Míra Marek, bude sčítat svým komputerem. No a my se, až projde poslední z vás tady tou branou, kterou maloval jako tradičně Petr Susa, tak se potom dozvíme, kolikže prošlo touto branou sedlčanských a přespolních. Takže přátelé, třetí slunce, vám jde něco hezkého zahrát. Takže začínali jsme v roce 2007 a na náměstí přišlo 620 lidí s knihou od Josefa Lady. 2008 to byl právě ten jediný ročník, kdy jsme opustili náměstí a 54 Mikulášů si to vyrazilo na ledovou plochu. Někteří i po více jak 20 a více letech stáli na brusí, takže bylo to zajímavé. 2009 432 Františku a dokonce i nějaký František i jménem, myslím, že tehdy jich bylo asi 7-9, teďka nevím, jsem se nepoznamenal. 2010 475 lidí prošlo s Betlémem. 2011 477, takže o dva lidi pouze více prošlo s ozdobou vánoční. 2012 688 lidí prošlo s rybou. 2013 503 lidí s andělem. 2014 488 s perníčkem, 2015 451 s pohlednicí vánoční, 2016 jsme se pokusili a překonali svůj rekord z roku 2007 a to tím, že 688 lidí přišlo s knihou od Josefa Lady. 2017 to byl úplně ten top, by se dalo říct, co se tady scházíme, kdy branou prošlo 893 vás sedlčanských a přespolních. No a loňský rok, to byl ručně psaný recept, přišlo na sedlčanské náměstí, respektive prošlo branou, ne, že by přišlo, protože ne všichni se zúčastnili, 412 lidí s tímto ručně psaným receptem a ty z vás, kteří tady jsou od začátku, tak jste se dozvěděli, že příštím roce, pokud to dobře všechno dopadne, tak z těch receptů, které vy jste odevzdali, pokud jste je odevzdali, tak vzniká knížka a vy si budete moci možná už při příštím setkání tady na sedlčanském náměstí v rámci Dne pro dětskou knihu tuto knihu si i s vaším, popřípadě receptem, zakoupit. Tak to byly ty ročníky předešlé a my už jsme určitě teďka netrpěli všichni zvědavi na to, kolikže lidu prošlo touto branou, která tady stála před pódiem. Takže, Míro, tvůj mikrofon je připraven. Tak teď už dobrý večer. Já bych měl ještě jednu prosbu. Ještě pořád jste to nesnědli, tu vločku, že ne? Vyndejte to. Já si udělám takovou fotku, že všichni máte takhle nad hlavou tu vločku. Tak přátelé, vy to nevidíte, protože vy stojíte na té druhé straně, ale my, co koukáme tady, z toho pódia, z té výšiny na vás, je to nádherný pohled a já vám tímto srdečně moc děkuji, že jste přišli a tleskám vám
Tak, první tip 398, obava byla, že to bude pod 300, a je to, jestli máte připravený ty ruce, nový český rekord, Sedlčany v české knize rekordu, 564 lidí s vlečkou na jednom místě. Přátelé, díky, díky moc. Pardon, je to teda s vločkou, ne s vlečkou. Tak, blabčej, blabčej.